Pokud na svých cestách po Rakousku přijedete na severní nádraží neboli Wien-Nord, doporučujeme návštěvu známého vídeňského zábavného střediska Prátru, který leží skutečně nedaleko. Vyzkoušení některých z roztodivných atrakcí vám zajistí nejen patřičné pohoupání žaludku, ale i patřičné rozhoupání obnosu vaší peněženky. Proto doporučujeme volit raději klidnější a bezplatnou cestu po zemi a po svých. Ráno nás vítalo v Tyrolsku nad všechna očekávání slunečními paprsky, snad jsme již protrhli příslovečnou smůlu s naší téměř tradiční nepřízní počasí. Tradice v počasí byla porušena, ale neporušili jsme tradici o výstupní stanici, pro naše potřeby stanici občerstvovací Jenbach. Především tato stanice zaujme všechny milovníky železnice. Je zde nejen známá lokomotivka, kde se vyrábějí téměř všechny motorové lokomotivy pro rakouské dráhy, ale především je to stanice tří rozchodů, jak obrazně hlásají reklamní slogany rakouských spolkových drah. A tak se opět vítáme pohledem s přednádražním hotelem Tolerance, který přes několikeré návštěvy této stanice známe pouze z vnějšího pohledu, neboť ceny nejsou k našinci zrovna tolerantní. Odmítáme i nabídku objektu rychlého občerstvení Imbusu a volíme raději možnost osvědčeného soukromého občerstvení. U soukolí Ozubnicové železnice a pamětního monumentu zdejší dráhy má každý z nás své letité místo na lihový vařič a skleničku na kafe. A právě zde, u našeho občerstvacího stanoviště, je výchozí bod jedné ze dvou rozkošných a přitom odlišných úzkokolejných tratí této stanice. Na metrovém rozchodu je od května do konce října zajišťován parní provoz k největšímu a nejkrásnějšímu tyrolskému jezeru Achensee. Odtud i samotný název dráhy Achenseebahn. Přes 200 promilové stoupání zdolávají lokomotivy s dvouvozovými vlakovými soupravami pomocí ozubnice typu Riegenbach. Prastaré mašinky vyrobené ve Floridsdorfu na přelomu století, mimochodem typově shodné s parními lokomotivami, které byly před lety v provozu ve Vysokých Tatrách na Zubačce ze Štrby na Štrbské Pleso, připomínají spíše dílo jemné mechaniky, proto při zdolávání příkrých stoupání šlapou i přes své stáří přesně a pravidelně jako hodinový stroj. Kdo chce něco udělat pro svou životosprávu, může zvolit pěší 5-kilometrovou túru k jezeru a bude bohatší nejen o 120 čilinků, ale i o některé další zážitky z cesty. Protože se k jezeru jede přes kopec, lokomotiva na vrcholu stoupání vlak objede
a sváží ho na táhlém klesání až k jezeru do nadmořské výšky 930 metrů. Po hladině jezera je provozována lodní doprava a k nevšedním zážitkům patří i současný příjezd lodě k přístavnímu molu a vlakové soupravy k nástupišti. K další úzkokolejce se dostaneme podchodem pod nádražím. Tato trať je bez ozubnice, tedy adhézní, a má rozchod pouhých 760 mm, což zde snadno a rychle dokázal svým přemostěním z naší výpravy nejmladší Luděček. Úzkokolejka odsud vede jižním směrem do údolí Cillertal a končí po 32 kilometrech v rekreačním středisku Cillertalských Alp Meierhofenu. Provoz je zde zajišťován motorovými vozy, ale v letní a částečně i v zimní době jsou dva páry pravidelných vlaků vedeny v parní trakci. Lokomotivy zde mají oproti Achenzébánu trochu mladší, ale i zde se mohou pochlubit skvostem z roku 1902. Bohužel v době naší návštěvy se lokomotiva musela podrobit ošetření vadného ojničního ložiska. Počkáme si ještě na příjezd nákladního vlaku s naloženými vozy normálního rozchodu na podvalnicích. K odjezdu je připravený parní vláček Cillertalky, jak jsme důvěrně tuto železnici pojmenovali, a může vyjet údolím řeky Ciller k Meierhofenu. Innsbruck je hlavní město Tyrolska. Pokud chceme vidět alespoň něco z jeho historických památek, musíme vyjít z nádraží do městského centra. Před nádražím si všimneme zastávky další železniční tratě, byť v podobě tramvajové linky, která má zde na jihrotyrolském náměstí svoji výchozí i konečnou stanici. Pod zkratkou STB nehledejte nic tajného. V tomto případě to je pouze třípísmenové vyjádření názvu dráhy Stobaitalbahn, která vede do 18 km vzdáleného alpského městečka Fulkmäß. Ještě mrkneme na skokanské můstky olympijského areálu před nádražím, zahneme doprava a vydáme se po tramvajových kolejích, které nás spolehlivě dovedou k triumfální bráně. Brána byla postavena v roce 1765 příležitosti svatby Leopolda II. S Marií Ludovikou Španělskou. Později byla dokončena výzdoba horní části brány, skládající se nejen ze symbolů života a radosti, ale i zármutku a smrti. Během příprav na svatbu tehdy náhle zemřel císař František I., manžel Marie Terezie, po níž byla pojmenována ulice směřující branou dále do centra. Maria Terezie Štráse je lemována řadou významných staveb. Díky průhledu na mohutný horský hřeben Nordkette, tyčící se v jejím závěru, je považována za jednu z nejkrásnějších ulic světa. Pokračování Maria Terezia Štráse se nám naskýtá další průhled, a to na známou innsbruckou památku Goldenes Dachl s okázalým arkýřem a jeho pozlacenou střechou. I když se v reklamních materiálech praví, že Innsbruck není jen zlatý arkýř, ale nevidět ho je totéž, jako navštívit Prahu a nevidět staroměstský orloj. Vypráví se, že vévoda Fridrich IV. Nechal střechu arkýře obložit pozlacenými měděnými plátky, aby vyvrátil tvrzení, že jeho pokladna je prázdná. Zda se mu to povedlo či nikoliv, historické prameny neuvádějí. Každopádně vytvořil památku, poblíž které si dávají dostaveníčko nejen cizinci, ale i místní, aby zde v množství kavárniček, hospůdek a obchůdků prožili příjemně strávené chvíle.
Ještě se ohlédneme zpět, abychom zahlédli věž staré radnice a vstupujeme do chrámu svatého Jakuba z roku 1722. Máme štěstí, neboť zde zrovna zkouší pěvecký sbor Innsbruckské konzervatoře na večerní koncert a tak si poslechneme i trochu klasické hudby. Kousek odtud je nábřeží a řečiště známé řeky Inn, po které má toto pěkné město jméno, v historických materiálech překládané do češtiny jako Inomostí. Jedním z důležitých železničních spojení vedoucích přes Innsbruck je trať z Bavorska přes Brennerský průsmyk do Itálie. Byla otevřena vzhledem k ostatním rakouským drahám poměrně pozdě, až v roce 1867, ale svou smělostí trasy a především stoupáním překonala o 13 let starší průkopnický Semmering. Trať na výjezdu z Innsbrucku podjíždí silniční most, který překlenul celou šíři kolejiště i s lokomotivním depem a začne ihned stoupat největším, tedy 25-promilovým stoupáním k zastávce Stefanbrücke. Za námi zůstává hradba pohoří Nordkette, tyčící se nad Innsbruckem a před námi se objevuje další smělé dílo dopravního stavitelství Europabrücke, most, klenoucí se nad krásným a širokým horským údolím. Tento most je s mnoha estakádami a dalšími mosty součástí silničního tahu E6, vedoucího taktéž do sedla Brennerského průsmyku. Zde překonávají stoupání nebo v opačném směru se řítí po spádu údolím řeky Zil nejen expresní rychlíky slavných jmen evropských velikánů jako Paganini, Michelangelo, Leonardo da Vinci, ale i bezejmenné nákladní vlaky vezoucí silniční kamiony, čímž zajišťují ekologičtější přepravu, která by v budoucnu měla mít zelenou. Pro milovníky železnice přichází ten pravý okamžik až u zastávky Saint-Jedoc, kde trať, přimknutá k úbočí horských pastvin, opisuje trasu po vrstevnici a zmizí pravotočivým obloukem v hloubi tunelu. Tento tunel se pyšní světovým prvenstvím. Byla zde totiž poprvé na světě použita možnost tunelové otáčky o 180 stupňů do protisměrně se vracející trasy. Trať objede celou vesnici, rozloženou v údolí, a vynoří se z temnot tunelu na protějším úbočí. Protože niveleta tratě stále stoupá, je výškový rozdíl vjezdu a výjezdu z tunelu o několik desítek metrů výše. Pokračuje stále 25-promilovým stoupáním, než zmizí v dalším tunelu ležícím těsně u předposlední stanice s názvem Gries. Vyjíždíme do italsko-rakouské stanice Brennero Brenner, ležící v nadmořské výši 1371 metrů nad mořem. Na 37 kilometrech jsme překonali úctyhodný výškový rozdíl 789 metrů, to je tedy průměrné stoupání přes 21 promile. Stavitelé k přechodu vrcholového stoupání využili širokého sedla průsmyku a nemuseli tak razit nákladný vrcholový tunel, jak bylo nutné u většiny ostatních alpských tratí.
Tudy projížděl na nedobrovolné deportaci do blízkého Brixenu Karel Havlíček Borovský, i když pouze v dostavníku s koňským spřežením, neboť železná dráha tu ještě nevedla a jak se uvádí v zápiscích, zde na Brenneru poobědval. Po krátké formální celní a pasové kontrole na nástupišti se octneme v Itálii. Zdejší stanice má čilý provoz jak v osobní, tak i v nákladní dopravě. Nad ním jakoby bděla na pomníku v bystě stvárněná osoba tehdejšího železničního inženýra a stavitele této trati, kterým je Karl von Etzel. Jemu především děčíme za stavbu tohoto smělého veledíla. On sám se bohužel slavnostního otevření této trati nedočkal. Ve stanici se stýkají dvě rozdílné proudové soustavy. Italská stejnosměrná o napětí 3000 V s rakouským napětím 15 000 V, které používají i další země západní Evropy. Problém je zde řešen stejným způsobem jako v naší Kutné Hoře. Elektrické lokomotivy se musí po dojezdu přetahovat nezávislými lokomotivami a prohazovat přes stanici na druhou stranu pod troleje o příslušném napětí. Před nádražím vás pohltí množství obchůdků, nabízející zboží s cenovkami ve třech měnách. Kromě lir a šilinků zde můžete utratit i německé marky. Opustme však obchody a využijeme možnosti návštěvy pěkného vodopádu řeky Isaac. Jeho horní část je vidět z areálu nádraží a v celé kráse se zaskví již po několika desítkách metrů pěší chůze od nádražní budovy. Pokud se dostaneme ještě trochu výše, je odtud krásný pohled na kolejiště stanice a tak výraz ve tváři našeho inženýra Pepy v porovnání s výrazem tváře bysty inženýra Karl von Etzla na nástupišti Brennerské stanice není jistě náhodný. Kromě zmíněných pravidelných rychlíků můžeme zahlédnout i soupravu legendárního Orient Expressu, v tomto případě na cestě z Benátek do Monte Carla. A pokud máte zbytečných 28,5 tisíce šilinků, račte nastoupit a rozšiřte nepočetnou, ale o to více majetnou skupinu cestujících tohoto nostalgického expresu, o kterou se stará personál v počtu více než 40 zaměstnanců. Putováním slunce proti toku řeky Inn směrem na západ se poslední sluneční paprsky odrazí od jeho vodní hladiny a nad městem jako večernice bude do nastávajícího šera svítit budova přestupní stanice lanovky, vedoucí na téměř 3000 Hafelekar, tyčící se v horském masivu severního řetězu nad městem. Pomalu končí den a s ním i naše putování po železnicích v okolí Innsbrucku. Pokud jsme vám snad náhodou dali inspiraci k možnému podobnému výletu, budiš nám to přičteno k dobru a vám přejeme hezké počasí a šťastnou cestu.